So you didn't get it? It was quite a blow. That witness possessed information about the Ortmeier files or their location. Ortmeier files? Dr. Ortmeier ran an underground cloning lab in Romania. We raided it as soon as we learned about it, but someone beat us to it. They ransacked the place, grabbed all the files, and killed everyone that worked there, even Ortmeier. But that was the least of our concerns. What do you mean? We did find some papers later. Enough to prove that Dr. Ortmeier created Mr. 47. No one else has successfully created a Class 1 human clone. Dr. Ortmeier literally wrote the book. And somebody stole it? Not just somebody. Where's the nurse? Whoa. Sorry. I don't like being dependent. Something as simple as lighting a damn cigar. It's just... I apologize. Could you... Of course. So, who stole the research? We found a surveillance tape. It clearly showed Mr. 47 killing the guards and snapping poor Dr. Ortmeier's neck. So 47 wanted to build his own clones? More likely, he wanted to sell the research to the highest bidder. It lit a fire under everyone's asses. We threw everything we had at him. It's all there. Vítám vás u dalšího dílu ze hry. No, Hitman Blood Money, jo, vzpomněl jsem si, jsem dobrý. A měl jsem tu nějakou radu, že jsem si měl teda koupit kufřík a jakoby na to, abych si tam mohl dát toho snipera, no. Aha. Ještě nemůžu. Takže je mi líto, kufřík si koupíme až za nějakou dobu. Takže zatím si budeme muset asi všichni počkat. No, takže kufřík nebude, to se zatím vylučuje. Odstřelovačku, no to budeme asi řešit až potom teda. A já se kouknu jenom na pistol zatím teda. Teďka používám tak nejvíc, to nechci, dvojitou taky nechci a to bych nemohl použít lumič. Nepotřebuju a... Zatím taky ne. Takže zatím nic asi potřebovat nebudem. Já se vezmu jenom toto a... No ale ještě si asi na tohle hodím jenom tlumič, protože přece jenom... Přece jenom já ten tlumič budu potřebovat, no. Nebo ne, já nevím, že když jsi chtěl vzít samopal, tak bys mi tam hodil tlumič, no. A prdím na to, nechám si jenom svoji pistolku přece jenom. To je tahle mise. No. Tak tady se bude asi jenom zabíjet. Tady přece jenom si zase nejsem jistý. No, tuhle budu se taky asi zabít možná, nevím. No a tady venku bude super pařba. Uuu, no zdar lidi. Čus. Vždyť tě zdravím. Acha, uhni, nazdar, uhni, vypadni. Tak. No, já tady teda popravdě skoro nic nevidím, ale OK. No, to je teda dřevácká pistole. Co to sakra je, tyhle ta zbraň? Za prvý si tady trošku zvýším jasnost. A co to sakra je s tou zbraní? Kde to tady je?
Ne, ne, ne. Ne. Tak kde by to mohlo být? No, to by mělo být tady. Tady, já jsem blbec. Ne. Nej, ty proč jsem ji nemohl trefit, když jsem se tady tak snažil, ty vole, jsem to do ní dva zásobníky a ono jí to prostě nemohlo trefit. Ježíš Maria, ty vole, to je zberání. Nazdar, dědulo. No ještě nějaký náboje mám, ale už moc ne, ty jo. Už jich mám opravdu málo. No a já udělám prostě jednu vychytanou věc a to je to, že... Jo, je tady ten blbec. Buď ticho, ty vole. Teď se tady něco zrovna řeší, kámo. Je mi líto, ale aspoň tě hodím na stranu. Tady bys mi opravdu jenom překážel. Jo, hele, je tady ten blbec, tak mu to rovnou odpálíme ze záru do něj. Bum. Tak, a chlápek je mrtvej. Hlavně by se teďka ještě hodilo schovat se do skříně. Mně by se opravdu hodilo schovat se do skříně, ale oni půjdu teďka tam, kde bouchla ta mina, takže to je pohoda. No a zabil jsem toho chlápka. Ještě musím zabít tyhle dva, ochránit politika. No, jasný. Ještě někdo sem hodlá jít? Nehodlá, no tak já rychle půjdu pryč. Doufám, že se mi nic nestane. A dobrý, pohoda. A to se zatím povedlo docela. Takže ještě musím zabít ale ty. Ty, no, to je kde ale. Ne. Je mrtvej. Ale já tak jako kde jsou. Ale tohle není vtipný. Ještě mám zabít dva cíle a já je tady vůbec nikde nevidím. No, tady nastává malinký problém. Já vůbec nevím, kde ty cíle teďka mám hledat. Tak to je jaký pěkný. Mám je zabít, ale já vůbec nevím, kde mám hledat. Dobrý, no tak jdem jen tak jako, že si tady budem někde pocházet asi po ulici. Počkat. Hele, kdo pak to tady je? To je ten kurýr, ale to já nepotřebuju zabít, já jenom potřebuju ten kufřík s diamantama. To pravdě, takže jako já nepotřebuju jeho, ale... Ten kufr. No. Je tam ještě někdo? Počkej, ty vole, čím ho teďka ale vezmu. Dělej, dělej. Pořádně do něj do hajzla. Dělej, potáhni ho. Dělej, zbav se ho, dělej, sakra. Mě to, to trvá. Dobrý. Hey man. Welcome to Bougainvillea Books, the finest independent bookstore in Nolens. Já vůbec nejsem v žádným tvým obchodě za prvý a za druhý hledám tady zbraň. A ne, taky tam nechám. Uvnitř. Dědulo, tyhle. To je voprus, tyhle tady. No, tyhle, teď jsem solek. To nevím, jako co tady osvět, tyhle, ten dědula jako chce. Co si jako myslí, tyhle tam... Hele... Tyhle, co chceš? Looking for anything in particular, Kojak? Afraid we ain't got many picture books. A proč furt za mnou dolejzá, ty vole, nejsem teplej. Vyprni.
tyhle za mnou furt dolejzá jak plný homouš, tyhle, popravdě. Jako, je mi to líto, že to musím říct, ale prostě to tak je. Ale to je ten kurýr. Oh, ten samopal. Myslíte na to, na co já? Tady bych to krásně mohl vzít a mohl bych je tady všechny rozsekat. Don't even ask me about Faulkner, man, cause you... Co? Cíle jsou... Jo, že když jsem vysílačku, tak vím, kde jsou. Ježiš, můžeš jít už někam, ty! Dělej, pojď sem, ty, pojď sem! Já normálně tou... Já za to nemůžu, že přepadl přes to zábradlí, za to může on sám. No, takže já si kufřík s diamantama tady takhle krásně zatím pohodím někde tady. Takže... Tyve, on by mě chtěl ještě pro... Do prdele, to se mi nepovedlo, ne! Sakra, nechci zabít policajta, ale. Já nechci být proti němu. Jeee, to je zase fail, ty vole. Bože. No, to je úžasně, se vzdáváš. No, proč já, ty vole? Proč? A nazdar prostě. Řekli jste si o to. Nechtěl jsem to takhle, ale vůbec jste mi nedali na výběr. Na začátku to tak krásně vycházelo, ale ne, vy jste prostě museli udělat tady to. Nechci to tělo zahodit tady někde, prosím tě. Takže. Kde jsou ty blbý cíle? Tady je ten jeden, pod sem. Zhebni. Nazdar. Kde je ten druhý cíl? Tak. Ne. Ne. Tamhle v tom je. Se neprotáhnu kolem Poldu. Tak jo, já tady někde tu zbraň nechám. Počkej, já jsem ji vlastně mohl nechat v tom a tam se mi aspoň uloží a budu jí mít do příště, ne? Ne, tady ne. Tak kde by to mohlo být? To místečko, kam se dá ta zbraň schovat. Tady někde? Jo, přesně tady to jsem hledal. Schováme se tady zbraň a můžeme jít pryč. Ach, jo. Je mi líto, nechtěl jsem to takhle. Kdyby se tam připletli jenom ty nevím, ochranka v tačích kostýmech, tak je mi to jedno, to bych tam rozstřílel, ale museli se tam připlíst ty policajti. Je mi líto, no. Koukám, že mám poplach úplně obrovský, takže až mě tady někdo uvidí, jak mě asi střelí. Ach, jo. Sorry, partner. No costume, no entry, no way. Hele, víš, co mi můžeš? Nazdar. Já se s váma nemám prostě... Já se s váma prostě prát nechci, já na vás kadím. Takhle vám to prostě řeknu. Já si s váma prostě hrát nebudu, já prostě tady něco dělám, ale... Takže nazdar. Ale víš, co mi můžeš? Dám si injekci s adrenalinem a... Ale ty taky jdi domů, jo? Spadni! Aha, tam nejde vyskočit z okna. Proč ty? Je mi líto. Mohl jsem to udělat i jinak, ale neudělal jsem. Mohl jsem udělat
mohl jsem udělat to, že bych se tady takhle schoval do skříně, počkal se, až politici odejdou, pak bych ho zabil a nazdar, ale... Já jsem to říkal, říkal jsem to velmi jasně. Že prostě ne, tuhle misi neumím a budu se zabíjet. A taky se zabíjelo. A za chvíli jsem přiběhnul další policajti. No už jsou tady, jo. Já bože, ty, proč jsem to musel tak úplně zesrat, popravdě. No, vůbec čumíte jak úplný debilové. Abych se s váma nejradši teďka porval tady, mohl bych chvíli postřílet vás, ale mám málo života a nepotřebuji další problémy. Takže by bylo pěkný, bylo by to od vás moc hezké, kdybyste třeba odešli, abych mohl jít pryč. Pryč. Můžeš už vypadnout, nebo budu fakt nucený vylíst a postřílet vás. Vím, že tahle hra je od toho, aby se to hrálo potichu, ale mně se to popravdě nedaří. A dost! Nazdar! Ty vole, další policajt. Víš co, já se na tebe počkám, ty vole, až sem blezeš, tak ti ustřelím mé hlavu. Tak, vyřešíme to tímto způsobem. Spadnul si ze schodu, kámo. Tyva, tak moje pěstí, no a konečně, tyva. Nějaký natáh. A všem tady rozdává pěstí jen tak na přivolání, co? Ach jo. Uni, už jdu pryč, vypadně tady, vás tady všechny taky budu muset postřílet. Mám tady zbraň a vím, jak se používá. Jej, to zas byly fejly. Celkem zabito, jenom 17, jo, já jsem čekal jako jich 50. Vypáleno výstřelu 82, zásahy 26. Jej, to zas bylo ran. No celá málo svědků, ale jenom. No, tak čekal jsem tu teda popravdě ještě horší. Docela dobrá hlučnost. Vrah. No, tak... Sorry, šéfe, ale... Co jsem měl dělat, ty vrah. Tak jako když byli ty policajti tak blbí a museli se do toho plíst. Mohli jsme si to vyřešit mezi sebou, jen tak jakože... Já a ty kuřata, ale ne, prostě ty prokletě dobrý kuřata si museli zavolat na pomoc policii. Jsou líní, jak ji všechno řešit. 400 úkol. Náprava způsobené škody 45 táců! Oh. No to je pěkný, nový oblek 5, no bonusy hodnocení. No, tak jsem přišel o 45 tisíc, to je, ale zase není tak hrozný teda. Čekal jsem, že dostanu tak 2 kila. No to jsem dostal 355, je docela slušný. Ne. No nic, to, tak tady se asi sama rozloučím, uvidíme, co nastane dál. Jo, ještě tohle. No, tady bude asi nějaká, nebude, tak tady. Tady se s váma rozloučím, doufám, že jste si tuto misi asi neužili. Takže, podle mě tady očekávám asi nějaký dislajky, protože... Sám vím, jak jsem to příšerný hrál, no. Ach jo. No, je to čím dál těžší. No nic, tak doufám, že se vám to aspoň procentem líbilo, že jste si u toho trošku užili. No, to je asi všechno, takže se mějte a zdarec.